Čau a zvíme mu další videa. Dneska tady máme video z Battlefield 5, kde si ukážeme, jak funguje v Battlefield 5 ray tracing, protože by vás to možná mohlo zajímat. Je to vlastně technologie, která je pouze na grafických kartách RTX 2080, 2080 Ti, 2060 a 2070. Myslím si, že 2060 ale ještě nevyšla, ale to si nejsem jistý. Co je vlastně ray tracing? Já nejspíš zmíním mapu, protože tady na té mapě to zrovna úplně vidět není. Battlefield vlastně ray tracing využívá na odlesky. Jsou dvě hry, které ho používají, Shadow of Tomb Raider a Battlefield 5. Časem budou další, jedna z nich má být například Atomic Heart nebo Metro Exodus. A tahle hra zrovna ray tracing využívá na odlesky různých objektů, louží na mapy a takhle. Metro Exodus to bude zase využívat na globální iluminaci celkově. Takže my se na to podíváme, jak to vypadá dneska. Já načtu mapu Rotterdam, protože tam je nejvíc jejich odlesků. Tam je taková budova, která je vlastně jako benchmark ray tracingu, který se používá. Hru mám úplně na ultra. Ze vším mám ultra nastavený i ray tracing. Asi před týdnem vyšel patch, kde vlastně ta hra strašně boostla výkon u ray tracingu. Předtím jsem měl třeba kolem 30 FPS. Teď mám 60 FPS i na rozlišení 2560x1440, takže je to naprosto v klidu hratelný už. Dřív to byl trošku problém před tím týdnem, ale teď už je to úplně v pohodě, zahrajete si to fakt v cajku, takže si dneska ukážeme, jak ten ray tracing vypadá. Jdu čekat, až mi našli mapka. Tak já jsem tady na Rotterdamu a tady už těch odlesků je hodně, já vám nejdřív vysvětlím, jak ten ray tracing funguje a jak je to rozdílný oproti normálnímu screen space reflections. Teďkonc můžete vidět, že se v té louži třeba lesknou normálně ty baráky. Takhle byste to viděli na jakýkoliv jiné hře, v jakýmkoliv jiném odlesku. Ale ray tracing dělá to, že ty odlesky rendruje, i když ten objekt není ve scéně. Takže moje kamera ho teď nevidí, ale v té louži ty odlesky pořád jsou. A tohle je díky ray tracingu. Normální screen space reflections fungují tím, že reflektují jenom to, co vidí vaše kamera, co vidí prostě váš hráč. A ray tracing reflektuje úplně všechno, i když to ty nevidíš. Zkusíme potom najít jedno černý auto, je tady, ke kterému vedle hodí molotov a ten molotov neuvidím, ale furt uvidím odlesk toho molotovu. Doufám, že budu mít chvilku klid a budu vám to u nějakého auta moct ukázat. Já schválně to auto najdu. Tamhle je sniper, super, teď umřu. Já jsem hrozně špatný tady v té hře. Já bych vám to hrozně rád ukázal, ale tady je hrozně fajtů teď. Tady se strašně fajtí. Ne! Já se zkusím, jestli zabrali Bčko. Bčko je ten barák. Hele, tady je to černý auto. A teď vám to zkusím ukázat. Můžete vidět, že na něj jsou normálně odlesky, všechno v pohodě. Ale jak sem hodí molotov, takhle sem dle, tak v tom autě se odráží, ale odráží se i když ten oheň nevidím. Tak furt se tam odráží. Jo? A tohle je díky tomu, tohle je prostě díky ray tracingu. Se to odráží, i když to sám já nevidím. Já zkusím doběhnout na Bčko, abych vám ukázal aspoň ten barák. Doufám, že doběhnu v pohodě. Jinak ta hra je nádherná, Battlefield je fakt jako graficky strašně hezká hra. DICE vždycky dokáže překvapit, což je úplně super. A ten ray tracing vypadá prostě skvěle, nech mě bejt. Jsem umřel. Jediný nevýhody, co jsou u ray tracingu, že to žere strašně moc FPSek. Jakože připravte se, že s ray tracingem budete mít třeba kolem 50, bez ray tracingu budete mít třeba 120, jo? Žere to fakt strašně. Aspoň o 50% mám to sežere FPSka. Což je dost, ale jestli jste lidi jako já, že chcete hrát na tu nejvyšší grafiku, tak to takhle hrát prostě budete. Super. Tak tady nebudu, já jdu jinam. Další věc, ten ray tracing bych doporučoval třeba zapínat jenom na single player, protože tam ty FPSka úplně nepotřebujete. Na multiáku si ho klidně nechte vyplay a mějte co nejvíce... Jak prostě? Mějte co nejvíce FPSek na multiák, ať můžete prostě zabíjet jak páni a na single si zapněte ray tracing, jestli máte grafiku RTX. Jen škoda, že ta hra to využívá pouze na ty odlesky. Já si dokážu představit, že by to ta hra mohla využívat na víc věcí, ale bohužel používá to jenom na odlesky. Ale věřím tomu, že v budoucnu tahle technologie bude mít docela dost velký využití, protože je to dobrá technologie. Jo, normálně, tahle technologie se používá úplně normálně při animovaných filmech a takhle. To se používá normálně, Disney využívá a tak. Ale u her je to teďkonc novinka díky novým grafickým kartám RTX. Jde sem, tady můžu zkusit znova ukázat to auto. Teď se to leskne, ale vidím oheň a teď se to leskne, i když ten oheň nevidím. Ray tracing fakci. Zrovna takovýhle malinký efekty v tom multiáku ani nepoznáte, protože ta hra je extrémně rychlá a fakt si těhle těch malých detailů moc nevšimnete. Všimnete si jich pouze, když si jich chcete všímat. Hele, pojď.
Enemy hit. To je hrozný, ale hra je hrozně rychlá. A prostě já to absolutně neumím, tyhle rychlé hry. Někoho jsem zabil. Jenom nevýhoda další věc, ta hra docela často crashuje s tím ray tracingem zaplým. Nevím, čím to je, jestli to je ovladačem a grafický karty, nebo to je hrou. Předpokládám, že to je nejspíš hrou. Ale občas to crashne jako během třeba jednou za dvě hodiny to třeba crashne nebo něco takového. Můžete mít štěstí, že to necrashne, ale mně se stalo, že to fakt crashuje často. Co tohle je? Jinak ten Battlefield úplně jako často nehraju, je to taková chillovka. Zapnu si to třeba ráno, když vstanu, tak si to zapnu třeba na hoďku, na půl hodiny, jenom si zahraju pár mečů, abych si vylevil postavu a... Zase dobrý. Abych si vylevil postavu a jen tak si prostě v klidu zahrál. Nehraju to denně tohle. To úplně není hra pro mě, abych to hrál celý den třeba, nebo něco taky. Je to moc rychlý a já si prostě těch lidí nevšímám a mě to pak hrozně vytáčí. Zkusím doběhnout tady do toho baráku, doufám, že tady nikdo nebude. Někoho slyším, no. Please leave me be. Tak, tohle je ten barák, což je takový benchmark ray tracing. Můžete vidět, že tady je strašně odlesku. Ale jako hrozně. Umři, hajzle. Nech mě bejt. Tady je hrozně odlesku. Můžete vidět prostě skla. Enemáci běží, to je top, to je moc top. Já tady pokempím. Pomoc. Ta hra vypadá ale krásně s tou technologií. Těším se, jak to využije metro, protože u té globální iluminace to bude slušný rozdíl. Tam to fakt jako podle mě bude poznat, ten ray tracing u metra. Protože globální iluminace vlastně je... Ta vlastně změní celou scénu hry pomocí světel, protože se budou líp vykreslovat. Třeba příklad. Máte tmavou místnost, ale svítí tam okno. Jo, a ta místnost se tím ray tracingem osvětlí, protože to světlo, co dopadá třeba na zem, tak se od té země ještě odrazí. A odrazí se prostě na stěny a takhle podobně to třeba využívá Uncharted, když třeba jste... V jeskyni je tam voda, světlo dopadá na vodu a ta jeskyně se osvětlí takovou namodralou barvou. Tohle něco podobného, jenom to bude prostě real time v tom metru. V Uncharted to bylo prostě předpřipravený texturama a takhle. Ale tady to bude už normálně real time render, což je top. Jako na to se fakt těším. Já s touhle zbraní absolutně nikoho nezabiju. Já s touhle zbraní tak moc neumím. Vůbec prostě, měním si zbraň. To nechci, tuhle zbraň. Další věc, co mi na Battlefieldu vadí, je tohle krvácení. Trefí tě tank, krvácíš. Bouchne pod tebou mina, krvácíš, potřebuji zvednout, to je prostě blbost. Bouchne pode mnou mina a rozletím se na kousky, ne, že potřebuji zvednout. To nedává smysl. A je to v Battlefieldu snad od Battlefield 4, což je podle mě hrozná škoda. Měním si pistol. Hle, já mám novou, já se jim důle. To je moje klasika, s tou aspoň něco zabiju. Co byl zařev. Hodně odlesku je tady na těch tramvajích. Myslím si, že normálně tam ty odlesky třeba ani nejsou na těch oknech, když to hrajete normálně. Oni jsou teď rozbitý ty okna, tam, co to bylo. Ale vím, že tady je pár oken, který se hodně lesknou. Ale... Já jsem je upřímně úplně neviděl. Ještě. Tady to auto se krásně leskne. A konec. Dohráli jsme. Victory. Dobrá práce, Adame, jsi dobrý v Battlefieldu, že jo? Nejsem, dělám si srandu, měl jsem jeden kilo za celou hru. Protože se soustředím na něco jiného než na hru, já vám tady povídám o ray tracingu a snažit se do toho hrát je docela hardcore, to úplně nejde. Na čem je ještě ray tracing docela poznat v téhle hře, je to takový malej detail, já vám ho bohužel nemůžu ukázat, protože tu věc nemám. Ale jestli máte jeden scope u sniperky, tak dokonce takhle v tomhle sklíčku je vidět odlesk vašeho voka. Můžete tam vidět nějaký menší odlesk, je tam něco, ale není tam moje voko, protože nemám ten scope, v kterým to voko je vidět. Je to takový malinký detail, někdo si ho třeba všimne, někdo ne. Což je docela pěkný, se mi líbí poměrně. Ještě jedna věc, který jsem si všimnul, tak jsou tady třeba mapy, myslím si, že to je zrovna tady u té, ale nejsem si jistý, možná to je u jiný. Že jsou tady louže, který se z ray tracing jenom lesknou, odráží v okolí, ale když ten ray tracing máte vyplay, tak třeba neodráží nic. A to mi přijde jako docela nudná věc od DICE, že tam mohli hodit úplně klasický screen space reflections, který tam nedali. Nevím proč. Výkonnostně by to nesebralo nic, ale prostě je tam nedali. Jo, tady se to krásně lesne v těch loužích. Můžete vidět, je to takový, přijde mi to, že to rozlišení toho odlesku je tak na 20% rozlišení té hry. Můžete vidět, že to je taký rozmazaný.
Myslím si, že to je ale případ toho, že ta technologie to ještě neutáhne úplně na max, aby to bylo úplně 100% stejné rozlišení jako hru, kterou hraju. Takže hraju hru na 1440p, ten odlesk se může renderovat v 720p. Jo, něco takovýho, možná i menší. Vypadalo to jako menší rozlišení. Takže takhle nějak ty odlesky fungují. Třeba nikoho jsem netrefil, takže jdu pryč. Tak nic. Tak nic. Chtěl jsem mít no a krvácím. Spadne na mě prostě 6 bomb z letadla a krvácím. Dobře. Ne! Prostě viděl jsi ho někde? Já ne? Jak samozřejmě hraju to na novým počítači od HALu 3000 na MČR 2019 Ultimate, který má v sobě právě RTX 2080. Takže můžete vidět, jak ta hra na něm šlape se zapnutým DXR, což je Ray Tracing. A šlape to krásně. Jako po tom updateu to fakt funguje úplně nádherně. Jsou to krásný FPSka, je to... Speaking of... Jsou to krásný FPSka. Je to docela v pohodě. Odkaď! No, no, no. Přezeď. Jo, on byl za námo. Dobře. Já to prostě vůbec neumím, tuhle hru. Já to prostě vůbec neumím. Já se omlouvám, že jsem špatný, ale já to fakt neumím. Proč mám tuhle zbraň? Jsi si měnil na kulomet? Co zkoušíš, že no? To neumřel? Dostal 3 rány z raketmetu, jsem mu bral tak 60-70. To je docela málo. Hele, já si myslím, že takhle s váma rozloučím, ten ray tracing se vám tak nějak ukázal, jak funguje. Myslím si, že to tak nějak chápete, je to takový fakt detail. Těším se na další hry, až to budou podporovat. Shadow of Tomb Raider to podporuje v stínech. Jsou tam jiný stíny, které jsou dělaný právě přes, které jsou renderovaný právě přes ray tracing. Já se nejvíce těším na implementaci v metru, protože to metro fakt bude podle mě hodně hustý. S tou technologií. Myslím si, že to bude hodně pěkný. Takže já si počkám na metro, až pořádně otestuju ray tracing, protože na metru to podle mě bude super. Tady je to takový detail, kterýho si v mulťáku vůbec nevšimnete, protože je to tak rychlý, že nemáte šanci si prostě všimnout třeba takovýhleho odlesku na zbraní, když se hejbu. Jo, můžete vidět ten malinký odlesk. Toho si prostě nevšimnete, když to hrajete rychle v mulťáku. Takže je to fakt jenom takový bonus pro fajnšmekry, co mají rádi nejvyšší grafiku. No nic, já se vám takhle rozloučím. Co zkoušíš? Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video a my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív a si bez zítra. Je tu někdo? Ještě někoho zabiju? Chce někdo fight? No nic. Já se vám loučím, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video, my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív a čau.